Dobrý den, dámy a panové, já vás vítám u našeho 15. partu na hru Saw the Game. Abych řekl pravdu, tak už se nějak moc nepamatuju, kde jsme skončili, takže budeme chviličku trvat, než se tady opět trošku rozkoukám. Ale pokud si tak nějak trošku pamatuji, tak jsme skončili tím, že jsme viděli tu naši další oběť, nebo respektive Jigsawovou oběť, kterou my musíme zachránit. Kolik my máme lékárniček? My nemáme žádnou. OK, takže já to tady budu muset v rychlosti otevřít teda. Aby jsme nějaké měli. Tak, super, máme jednu, já jsem to nečekal, že tam žádné mý nebudeme, OK. Ono už je to opravdu dlouhá doba, co jsem to natáčel. A chtěl jsem... Řekl jsem si, že to natočím a měl jsem to i chuť, takže... Proč ne, že jo? Takže my asi musíme pravděpodobně tudy, jak na to tak koukám. Nebo? Ten zvuk se mi nelíbí. Ale pravděpodobně... moment... Já se teda... Tak takhle to přesně vypadá, když neudržíte rovnováhu a spadnete. Já teda nevím, jestli už jsem tudy lezl. Jestli jsme lezli tady nahoru, anebo... Ještě se podíváme teda trošku jinam. Protože opravdu... Nevím, nechci lhát. Je to fakt asi měsíc a týden, tak nějak, co jsem to naposled natáčel. Takže opravdu dlouhá doba. I když na YouTube to tak nevypadá, takže opět v rychlosti to tady spolu otevřeme. A teď už budou takové ty části, kde už to Saw bude opravdu nabírat na obrátkách, že to opravdu už bude docela těžké. Moment, co máme za úkol? Dá se to nějak zjistit? Nevím, půjdeme tudy třeba půjdeme správně. A uvidíme. Nespadni, OK. Třeba si říkáte, že opravdu už jsem tudy šel. Ale já jenom, jak to tady slezu, tak hned budu vědět, tak bych už měl vědět, jestli už jsme tady byli nebo ne, ale já si myslím, že asi už jo, protože tudy jsme přišli, podle mě. Opravdu nevím. Co pak je tady? Tady to je zadělaný. Moment. Tak tady jsme asi podle mě nebyli, takže asi jdeme správně, protože to bych měl tuto skříňku s těmi léky vybranou a neotevíral bych ji teď, jo. Takže pravděpodobně jsme tady nebyli, tady je i zapalovač. Tady je ale past, která není nastražená. Já se omlouvám teda, jestli tady fakt už jsem třeba byl. A jenom si to nepamatuju. Pine... moment. Tak tady jsme nebyli, podle mě. Co je to, listo? Kam to vede tady? Aha, tak to je už jen, co mě určitě bude čekat. To se zavře za mnou, ano. Which is more than what you gave, Detective Tapp. Tell me, why did you condemn a man with your words that did nothing to you? He did. He wouldn't give me access, info on the Jigsaw. I mean, you. He tried to shut me down. Me. I'll back down for nobody. Never have, never will. Unless the good detective doesn't hurry, we will see how flexible you are. Super. Takže tady jsme určitě ten kontrolní bod, ano, tady jsme opravdu nebyli. A tak to mi nepomůže, OK, já potřebuju tuto pas deaktivovat. Ventil, super. A rychle. Tak tady to opět bude teď na čas, trošičku. Nikdy jsem neměl rád tuto hádanku, protože vždycky mi zabrala strašně hodně času a
se i docela špatně ovládá. Takhle, ne, takhle ne, taky. Takhle. Já to musím opustit, tady si vezmu ty obvazy, které jsem tady nechal. Vezmeš je, tak. A pokračujeme. Tak to máme, teď musíme v rychlosti tohle. Špatně. Taky špatně, takže to bude asi takhle. A je to, OK. Já si ta doplním tady. Tak, super, máme plno opět. A pokračujeme do dalších temných dveří, kde není nic moc vidět. Které se za námi hned zavřeli. Au. Já myslím, že ten osvat už nebude daleko. Možná, že se na to už k němu dneska dostaneme. Opravdu, ale nevím, říkám, já už jsem tu... Co jsem tu hru hrál naposledy, tak už je to docela dlouhá doba. Vezmeš hádanku k otevření dveří. OK. Tak, doufám, co to bude. To je ten pán. Ten je mrtvý. A, no tak. A já možná vím, co nás asi čeká. Doufám, že to nebude to, co si myslím. Takže já se musím na to podívat, ještě než tady stoupím, co nás tady čeká, to jsou televize, najdi pravdu. A to je to určitě to bude to před námi. Ne, to nemám rád. Skládanka. Takže tady musíme složit. Jak se to posouvá dolů? Moment. Já opravdu nevím. Moment. Jo, jasný, chápu. To je tak, že to by mělo být i docela lehké. Že vidíte, že můžeme to takhle hezky... ...si tvořit, aniž bychom to museli posouvat po jednom. Já jsem byl vždycky na tohle. Teď teda trošičku moc nebudu mluvit, protože na tohle se potřebuji trošičku soustředit, aby to... ...vypadalo. Moment, takže... To přijde sem, tohle přijde sem. Musíme složit prostě Jigsawa, jak jde na tom svém kole. Hlavně já nevidím tu jeho druhou část toho obličeje. Že by tohle? Ne. Tady už ji vidím. Tak. Teď tohle to přijde určitě sem, tohle přijde sem. Ne. Opravdu se to hodně špatně ovládá. Takhle. Teď řídítka. Přijde sem. Ne, to přijde sem. Tohle to přijde sem. Tohle to by teoreticky mělo přijít sem. Tohle to sem. Takhle, jo. Ne. To přijde takhle, tohle přijde dolů. Tohle by mělo... Ne, takhle ne. To by mělo přijít sem. To mám správně, tohle to přijde sem. Ano. Tohle to by mělo přijít, myslím, že sem. Tohle sem. A nebo tohle to sem. Jaj, tohle to je strašné, toto. Jo, takhle, OK. Teď už by to nemělo být nic moc těžkého, asi takhle, že jo. Takže to teď už jenom zkusím asi prohodit. Ne, takže to ještě není. Tak já to zkusím dát sem. Nebo že bych to dal sem. Ne, to mám správně takhle. Takhle. A takhle. Ne? Co mám tady ještě špatně? Je to všechno?
Ne, ještě ne. Teda tady to, já jsem věděl, že tady to bude na dlouho. Takhle. Nope. Tak podle mě, jestli tady budu mít chybu v tomhle v tom. Já to věděl. Tak jo, takže zabralo nám to trošičku víc času, než jsem předpokládal. Ale máme to vyřešené, což je jedině dobře. A my se můžeme hezky vydat dál. Kontrolní bod. Tak jsem měl pravdu, tak dneska se pokusíme vysvobodit Oswalda. Uvidíme, jak to půjde. Hello, Oswald. Your newspaper has been the primary source of information about my message. Why I do what I do, but your motivations are selfish. You spread my message, but pervert it for your own personal glory. You twisted your words to implicate Detective Tapp, to make the public suspect him to be me. The device you are strapped to will twist until your body is broken. To stop the device, you must complete the electrical circuit panel. If you do not complete the circuit in time, words will not be able to describe your agony. Takže teď, jak jste se někteří psali o to, abych vám ukazoval i ty smrti, tak tady to je přesně to, kde vám asi tu smrt ukážu, protože tohle to je jedna z těch těžších. Moment, jeden z těch těžších obvodů, nebo prostě z těch hádanek, které... No to blbě. Které neudělám hned na poprvé. Tohle by nemělo být nic těžkého, tak. 3/4 minuty mi to trvalo. Tady prostě je, že tomu člověkovi, nebo tomu Oswaldovi by to zlomilo ruce. A to my tomu musíme zabránit. Pokud to nebude tak sprostý. A bude k nám trošičku schovývavý. Když já teda bych asi taky dvakrát nebyl, když by mi šlo o život. A... tady mám někde chybu, protože tady mi to neuzavírá obvod. Bych to dal takhle. Tak zase mám chybu tady. OK. 2,5 minuty. Tak to teda uděláme takhle. Já ho asi nechám umřít. A mezi tím si tady budeme trošičku povídat a v dalším partě ho spolu zachráníme. Máme na to 2 minuty. Takže jak si můžete tady všimnout, tak je to nějaký přístroj, který postupně bude lámat ruce tomuto pánovi, tomu Oswaldovi, dokud neumře. A vidíte, že tady máme opravdu velký obvod, který teda aspoň se teda trošičku procvičím. Vidíte, že je opravdu veliký. A za tuto dobu už bych to určitě ani nestihl. A já se aspoň teda pokusím část vyřešit. Tak tady to musí být určitě takhle. To bude takhle určitě, to bude takhle, takhle to bude. Tady. Takhle. No vidíte, už mi to ukázalo, že se mu ty ruce zlomí. Takhle. Takhle. Tak, tak. Takhle. Takhle bych to mohl dát. To je špatně, ale v tom případě tady pak. Protože to musí být takhle. A když to tady k tomu napojím. Takhle to udělám, OK. 0,5 minuty, tak to nestihnu. Hmm.
už možná vím, jak bych to mohl udělat. Takhle bych to mohl udělat. Tak. Ale pak já to nepropojím tady. Tak. A už mi chybí jenom 4, mám na to minutu a je po něm. Nebo půl minutu, 5 vteřin na to, sakra. On se špatně podíval. Takže toto se stane, když to nestihneme. Takže bohužel toto je smrt, která se stane, když ho nezachráníme. Takže já doufám, že vaše sadistické choutky jsou není uspokojeny. A já se tady s váma pro tento part rozloučím. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tento part aspoň trošku líbil. Pokud ano, dejte mi palec nahoru, nějaký pěkný komentář. Určitě mi to vždycky podpoří, abych dělal další videa. A budu se na vás těšit buď zde u Saw the Game, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe. A ahoj.